Zdarec lidi, zdraví vás z Greenu mojho prvního let's play ze hry Minecraft. Takže, jdeme si založit nový svět. Nečekaně ho pojmenujeme Green. Další nastavení světa. Zadáme náhodný nějaký číselko. Dobrý. No a jdeme na to. Generuje se nám svět. Rád bych byl v nějakým hezkým biomu, v normálním lese, tak super. Že první, co uděláme, jdeme natěžit dřevo. To je základ začátku Minecraftu. Od dřeva se všechno odvíjí. Byl teda dost malej strom. Měli bychom hrát na normál, hrajeme na normál. Tady natáme pořádně dřevo. Je jedno jaký, prostě z každého dřeva se dá dělat to stejný. Pokud nemyslíte různé barvy těch opracovaných dřev. Bříza má bílý třeba, normální dřevo klasický. Uděláme krafťák. Tady máme místečko. Uděláme styky. A stačí bohatě udělat jenom dřevěný krum. Jdeme si vytěžit nějaký cobblestone. Si uděláme všechny nástroje, dá se to tak říct, cobblestoneový. Natěžíme pořádně. Ať máme aspoň na 2 sekírky, 2 krumpy a nějaký meč. No si natěžím 20 koblů a peču na to. Jak jsem říkal, toto je můj první let's play z Minecraftu. Let's play budu točit pravidelně, no prostě jak mi to vyjde. Budu se snažit co nejpravidelnějc. Takže budou další. Budu to většinou dělat na 2 části. Tady u tohohle z prvního dílu to tak udělám na 2 části. Jelikož pro mě to jsem nechtěl. No, milu kraviny, to vám řeknu potom. Tady budu soustředit pořádně na hru. Kýrky. A nějaký ty lopatky. Jestli to tady nic pěkně. Tak, no. A jdeme teda nakutat ještě nějaký to dřevo, porozhlídnout se teda tady po okolí, jak to tady máme. A výborně prasátka, tak ty jdeme teda hned zabít. Ovečky, to je super. Si udělá, je zavraždíme jako správní vrazi. Uděláme si z nich postel. Je morbidní, co? Bác. Je, takovej lak. To nevím, co to bylo, se mi teda ještě... Jejda. Pojď sem, to je moje maso. Aha. Ovečka nám sem spadla, no. Chudák. Creeper. Creeper, ne, víš,
běž pryč, kámo. Nemám o tebe zájem, jo? Tam, spadni. Česková hezká kejvka tady. No slušný. Natěžíme uhlí. Rozhodl jsem se točit let's play, protože prostě mě zaujalo, jak někteří let's playeři, například si znáte Gonkyho, Menta, Minecraftáka, Minecraft Box. Samozřejmě je mi jasný, že nikdy nebudu mít třeba tolik odběratelů nebo celkových zhlédnutí a tak dále. Ale prostě Minecraft mě baví, natáčet let's play z něj taky, jak už jsem teď poznal, v tomhle videu poznávám. To zase něco jiného. Prostě první 4 díly budou takový, no první 3, takový, že budeme těžit a prostě žádný projekty nebudeme ještě dělat. A pak to bude jináč, pak budeme dělat nějaký ty různý projekty a automat, no projekty. Jdem, snatěžit drž. A džungle, výborně. Mám moc rád džungli, v ní bych asi budu bydlet v džungli. Džungle je nádherná. Je v ní dostatek dřeva, mám ji rád prostě. Určitě taky máte rád džungli. Chytneme nějaký ryby, chočíme ocelota. A oceloti jsou otravní, nevím, jestli chci mít ocelota. Pro tebe žduchaj. Potom, tak, kolik máme asi 9. Kolik máme vln? 3, výborně. Tak, 12 masa, 11. Blbě jsem počítal. Jo, takže směr džungle. Tam máme krabičku. Tady máme postel. Vypadni to je můj krafťák. Čorka by mě chtěla čornout. Akorát kolik máme koblů? Uděláme si pec, ne? Nebo jak? Pec? No, jasný. Máme pec. No, tak kde je kobl? No proto, ne? No, vrchol. Dneska mám takovou dobrou náladu, že jsem si včera totálně zesral Counter-Strike, že mě nešel vůbec multiplayer, ne? Dneska jsem přišel, v čem je chyba. Bylo to úplně logicky, v čem je chyba, ale jo, to vystačí. Nic se mi nechce moc toho, no to je úplně. Vezmeme semíka. Tak. A máme už za chvíli polovina hungerbaru bude za náma. Takže co my uděláme? Pec. No si opečem nějaký. No teda, počkat, jsou 2 džungle? Nebo jsem si to spletl? Ne, nespletl, je to ono. Tam. Jo, jsem úplně ztratil orientaci. No, takže bych to viděl tak, že se tady někde
zabídlíme. Vždycky přijde strašná škoda to maso vyčerpat na ten jeden hunger bar. Tam aspoň 3 byly, aby mi to nebylo tak líto, ale... Ovička. Bú. Nič. A další bú. Samý zvuky. Ovečka na stole. Ovečka, už mi to taky. Kráva na stromě. Zajímavý, no. Zajímavý. Možná tenhle díl bude krátkej. Z toho si nic nedělejte. Aha, začíná se nám stmívat, takže já bych to viděl tak, že zalehnem, ne? Možná tenhle díl, jak jsem říkal, pryč, zapadni, dobrý, tam, dobrý, tam. Už mají zvýšenou inteligenci. Kill. Tyhle z videa budou kratší, teda tohle z video bude kratší video, tenhle díl. Ale to nevadí. To vůbec vypadni moje postele. Nevadí. No. Teď jsem si zničil postel a vlastně, no to je jedno, snad mě nic nezabije, nebo se já nezabiju. No já si myslím, že nevím teda, kolik máme nahráno, ale blížíme se k 15 minutám. Ne, ještě chvíli si zahráme. Ještě zabijeme tu naši ovečku. No a vidím, že tady se takhle teda prozatím na ty první, tam tenhle strom půjde dolů, to už vidím. Tenhle strom lehne. Tak. Škaredý stromy nemám rád, jako tady toto. Se mi nechce dávat. To těžit prostě tady tenhle strom, který má vlastně 4 takový, no to je jedno. To prostě úplná paráda. Člověka úplně hned baví. No, já bych to tady... No. Tak já bych to teda tady tenhle díl pro dnešek asi ukončil. Tady kilem krabičku, pojď sem. Výborně, 3 masíčka. Bych to tady teda pro dnešek ukončil. A budu se na vás určitě těšit brzy u dalšího dílu. No.